Ani tady, tady po té holčici, jak se jí tady ten pokryš po ní, jo? Jsme to měli, že to nejde, ale vidíte, to se asi nastavím. Že to nejde, no. Dominičko, vidíš hezky hadřej, za chvilku půjdeš na řadu. Nebo nepůjdeš na řadu. Hezky koukej, jak to paní dělá. Co nevíš, co budu dělat? A tak to taky prostě namám se něco, jo? Co si necháš namalovat? Ne. Jo. No tak ale musíš to rozmyslet už. Kočičku. Kočičku, jo. Já tady stojím. Jo, tak tohle to byl nádherný křídavek dětí z mateřské školky v Kyselce pod vedením Blanky Zichové. Tak nebudeš mít kočku, tak jdeme pryč a nebudeš mít kočku, jo? Chceš Děkuji moc. Hele, Domínko, pojď, už tady budeš, že? Thank you.
Thank you.